Paní učitelka ve školce pomáhá chlapečkovi s obouváním bot. Oba tlačili, tahali, ale pořád se do těch botiček nemohli dostat. A když se to konečně podařilo, tak si oba upocení sedli, chlapeček se podíval na ty boty a říká: paní učitelko, my jsme dali botičky obráceně. Paní učitelka se také podívala a skutečně boty byly obuty obráceně. Paní učitelka však zachovala klid. Boty s menší námahou sundala a znovu je rvali na nohy. Tentokrát správnou botu na správnou nohu. Potom se chlapeček podívá na boty a říká: to ale nejsou moje botičky. Učitelka se kousla do jazyka a místo toho, aby na něj zařvala: to si nevěděl dřív, tak s námahou zase botičky sundala. Když byly boty dole, povídá chlapeček: to jsou botičky mého brášky. Maminka říkala, že je mám nosit taky. Tak mu je zase naštvaně nandala. Když mu po té úporné práci pomáhala do kabátu, tak se zeptala: a kde máš rukavičky? Chlapeček odvětí: rukavičky mám nacpané v botičkách. Soudní proces s učitelkou začne příští měsíc.